Tak pojďme pokračovat se cvičením na břicho a záda. Tak lehneme si na záda, ohneme kolena, tlačíme paty a kolena k sobě, ruce na stranu a pak přitlačujeme záda dolů k podlaze a uvolníme. Přitlačíme záda, používáme břišní svaly a uvolníme. Záda dolů, držíme a uvolníme. Přitlačíme záda, držíme a uvolníme. Zapojujeme dolní břišní svaly a uvolníme. Přitlačíme záda a uvolníme. Přitlačíme záda a uvolníme. Přitlačíme záda, držíme a uvolníme. Přitlačíme záda. Ještě dvakrát. Přitlačíme záda, držíme a uvolníme. Přitlačíme záda a pak zdviháme zadek nahoru. Držíme a dolů. Zdviháme, držíme a dolů. Tlačíme kolena a paty k sobě a uvolníme. Zdviháme, držíme vtažené břicho a dolů a zdviháme. Držíme a dolů. Zdviháme, držíme a dolů. A zdviháme vysoko nahoru, vtažené břicho a dolů. Nahoru, držet. Ještě dvakrát a zdviháme, držíme a dolů. Naposledy a dolů. Správně, obrátíme se na břicho. Nohy od sebe a ruce na podlahu. Zdviháme horní část těla, lopatky tlačíme k sobě a uvolníme. Zvedáme, držíme, nohy tlačíme dolů, zdviháme, lopatky k sobě a dolů. Zdviháme, držíme, nepříliš vysoko, podíváme se dolů, bradu dovnitř a dolů. Tlačíme horní část těla dolů, zdviháme, držíme a dolů. Zdviháme, držíme a dolů. Zdvihnout. Naposledy. Tak je to správně. A jdeme na kolena. Zůstaneme na předloktí a vtáhneme břicho, držíme a uvolníme. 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 Zdviháme dovnitř. Ještě dvakrát a dovnitř. Držíme. A relaxujeme. Naposledy. Vtáhnout, držíme a dolů. Na břicho, protilehlou ruku a nohu vytáhnout. Natahujeme, držíme a dolů. Podíváme se dolů, držíme a dolů. Táhneme a dolů. Táhneme, nepříliš vysoko. Pánev udržujeme na podlaze a dolů. Táhnout a dolů. Táhnout. Ještě dvakrát. Táhnout, držet a dolů. Naposledy. Tak je to správně. A z této polohy se přemístíme do polohy, kterou nazýváme žába. Nohy, kolena od sebe a paty k sobě. A položte si čelo na ruce. A připravte se na další cvičení pánevního dna. Tak pojďme. Stáhneme kolem pánevních vývodů, zůstaneme nahoře, držíme to tam, držíme a uvolníme a dýcháme. A znovu. Vtáhneme dovnitř, zůstaneme na vrchu, držíme to tam, zdviháme dovnitř, zůstaneme tam, držíme a uvolníme. Žádný tlak pouze necháváme. Znovu. Vtáhneme dovnitř, vysoko nahoru, co možná největší silou, držíme to tam na vrchu, držíme
a uvolníme. A znovu se zhluboka nadýchneme. A znovu vtáhneme svaly pánevního dna, zdviháme nahoru, dovnitř pánve, držíme to tam, zůstaneme tam, držíme, drme a uvolníme. A pokračujeme několika intenzivními cviky. Tak pojďme vtáhnout, vysoko nahoru, zůstaneme tam, držíme to tam, držíme, držíme, držíme a pak dovnitř, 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 dovnitř a uvolníme a dýcháme. Pánevní dno stáhneme kolem pánevních vývodů, zdviháme dovnitř, držíme to tam, na vrchu a dovnitř, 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 dovnitř a uvolníme a dýcháme. Ještě dvakrát. Vtahujeme dovnitř, vysoko nahoru, zůstaneme nahoře, držíme to tam a teď ještě pevněji, dovnitř, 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 dovnitř a uvolníme. A naposledy vtáhněte, co nejpevněji můžete, držte to tam, zůstaňte na vrchu, držíme to a několik rychlých, dovnitř, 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 dovnitř a uvolníme. Výborně. Tak to je poslední lekce cvičení pánevního dna. Pokud se vám některá poloha zdála příliš obtížná, můžete provádět stejné cvičení v sedě na židli. Tak pojďme si udělat pár lehkých protahovacích cviků. Protáhnout nahoru a dolů. Podepřeme si záda a pak rolujeme nahoru. A protahujeme a dolů. A rolujeme nahoru, protáhneme a dolů. Zůstaneme tak a zaoblíme záda. Podepřeme pažemi a pak rovná záda. Cítíme rozdíl. Zaoblená záda, podepřít a dolů. Zůstaňte tak. A zdviháme břicho dovnitř a pokračujeme nahoru. A protáhnout krk, bradu dovnitř, ke straně, podíváme se nahoru, druhou tlačíme dolů, jednu ruku na rameno a tlačíme. A nahoru, uvolnit ramena, bradu dovnitř, ke straně, druhou paži tlačíme dolů, jednu ruku dopředu, a tlačit dolů. A nahoru a uvolníme. Táhnout nahoru, nádech a výdech a ramena. A pak vytočíme paty ven ke straně, protáhneme a nahoru. Obráceně. A ještě jednou ke straně a nahoru, obráceně a pak zůstaneme tak a otáčíme páteř a záda a dopředu, do strany a dopředu a přes a dopředu. A naposledy a doprostřed, dolů, vytáhnout nahoru a dolů. A vtáhnout svaly pánevního dna, držíme to a uvolníme. Výborně. A to je konec cvičební lekce. Teď vám ukážu rychlou techniku kontroly močového měchýře. Prokázalo se, že je velmi účinná při snižování úniku moči u žen při kašli. Jejím principem je, že provedeme kontrakci a pak zakašleme a poté kontrakci uvolníme.
Takže to pojďme zkusit. Vtáhneme svaly pánevního dna, držíme stah, poté zakašleme a pak uvolníme. Pojďme to zkusit znovu. Stahujeme pánevní dno, držíme ho tak, zůstáváme, zakašleme a uvolníme. Pojďme zkusit stejnou věc při zdvihání. Tak zkusíme správnou techniku zdvihání. Běžte blíž k tomu, co budete zdvihat, a pak pokrčte kolena, stáhněte pánevní dno, držte stah, zdvihejte, natáhněte nohy a jdeme zpět. Znovu vtáhneme pánevní dno, držíme stah, protáhneme nohy a položíme. Měli byste zkusit používat tyto techniky v každodenním životě a pokusit se provést vztah přikýchání, kašli, smíchu a zdvihání. To vám pomůže dosáhnout okamžité kontroly.